máte tady Mířa a Víško, když jste na celý bodu? Jeden na co? Jeden na připadá. Ale mě ručí. Že mával mám mě dolů. Slyšeli jste mě? Jo. Melo bo. Ale to jsem si zrovna potom vzpomněl. Když Ivane, ty jsi zabavej. Ještě to zabavej. Natáčet. Jo, co jsi mám? Kamami. Ne, boho. Když se na lidi kličí, mě začí podívat, ale říká, to ne, to ne. A teď jsme tam za ní s Milanem byli, ptali jsme si jich na polo, a jí říkám, a to mi stálo takhle nějaký ten počkání. Já už jsem se říkal, pojďte se mi, já jsem postupně na hodinu, tak tenhle to tady funguje. Jsou tak, co lidi ani nevědí, co mohlo. Tak čím zjímat, ty to nevěděl. Prostě pohop, jako Tyvo, ty nejde ten vpravo, tyvo. Nechvátej, Madej! Jo, bude se všem může. No ten jede. Já jsem šel. Ten má času podívat. Tak si bodu! Čepána, tak pojedem i my, jo. To mi jde, to je Kaja, nebo to je? Kaja je tam nahoře vlevo. A vlevo je do Jenáček? Jo. Přepálili začátek, já jsem šel od začátku. Ale šel jsem až na vrch. Já jsem šel od začátku, ale došel jsem až na vrch. Tak mu málo, takhle ten mu zavolal.